tak V tu chvíli otevřel Antonín dveře. Chutě, chutě, pravila zachovává je vážnost, ačkoliv z jeho kalhot crčela voda. Co otálíš, co tu prodléváš, běž, pospíchej i přines tomuto nebohému děvčeti krapítek teplého mléka a suché prádlo. Obávám se, že je dočista utopeno. Jakže, děla paní mistrová, přistupujíc k loži Antonínovu, na němž spočívala Anna, majíc oči obrácený v sloup a košili přilepenu k růžovému tělu. Hrome, vidím, že je mokrá. Dodala po chviličce tichá, hrubě přehlížejíc Aninu krásu, jež prosvítala.